máte vlastně zařazení diska, čas, jaký by tam měl být a peníze. Kolik za to dostanete? Poslední je výrobní postup, který je doplněný plánem podlaží. A plán podlaží je také se bude na dílně, že jo? Takže tam je H, přesum, setr. Ty podlouhle jsou takové. A potom jsou tam přidané stroje. A ten děláte na takhle, na tom plánu podlaží. A na ten skleník takhle tam označit, že ho začít stejné. Pak je tam chtěl na ten větší stůl. To takové nějaký dílny. Tam se to potřebovalo nějaký takové záhradní po té dílně. Takže to je název podlaží. A podle toho vychází potom počet strojů, které budete potřebovat, speciální strojů, železných strojů a nějaká doplňková zařízení, která má závěty zařízení, na kterých se posílají potřebné dílnému, nebo jsou potřeba svední, ve kterých se to přináší. Takže my musíme vytýčit materiál na štíhách a potom během třetí teda rozumíme mezi operačná, to stává takový, že není mezi operační konečné. A nakonec vlastně, když ten výrobek vyjde, tak je třeba kontrolovat, že odpovídá mírama, délkama, dá se tam vytačka, napadí se třeba do igelice vytáčků a to je dokončnost. Tak máme. Jo, jsme chtěli. Fabriční příprava, no, píše to zkráceně, protože tam vlastně střelové šablony a takové věci, ale potom se budete učit konstrukcí, no. A technologická příprava výroby. Ale to je technické přípravy výroby, tomu chce, tak tam AVC, takže já nevím, malou jedničku nebo jak chcete číslovat, protože tam se očíslujem. Technický název a já se napsášu. Název jsou jasné, pak se tam dala jakoby výběr, a nakreslí se určitá část dolu, dola. Nakreslí se takhle vidíla všichni, a teď vidíla a bylo by to jasné, co to je. Tak se udělá potom takhle důže a ta kapsa se tam třeba přesně rozkreslí. No, dělá se to ve